Ještě, až nakonec. Si to čapnout až nakonec. Pěkně. A přitáhni ho sem. Arny, my půjdeme, ne, ještě. Až bude tepleji, tak odpoledne určitě půjdu. No odpoledne později. Ale teďka bych šel i teď. Píčo. Víš co, ty podrážky gumový vydrží. Ty co mám pocit ostrčil. Ale jako když tak, kdyby si potřeboval pomoct, tak já jsem tady. Pro chvilku. Ho trošku přitáhni. Dobrý, mám to přitáhnu. Píčo. Pojď, přitáhni se trošku ke mně se přitáhni. Dobrý, a teď to dřevo. Počkej, hele, já už ho přitáhnu odsaď. Wow. Ale já to měl stejně. Drž se, Kubo. Ale tak jenom píčo. Já ti dám soubu. Dobrý, Já bych hrozně chtěl jít pomoct, ale já bych pak nemohl natáčet. dobrý. Jsem v píči, nevím jak odsaď. Drž se tam, takhle se tam drž, počkej. Kam? No, drž se tam, takhle se tam drž. A já ti pomůžu, já tam přijdu ti. No, počkej. Počkej. Já ti nemám pomoct, kámo. Tudy, dej mi ruku, tady. Ale, Sporem jí dej. čekaj, chceš podat ruku tady odsaď? Ne, nechci, já chci držet ten shit. Drž ho. Já pomoct, super spáš. jdu držet tohle z toho. Kubo, tady ze spora mi dej ruku. Hele, držím ti to. Dej mi tudy ruku. Než ti spadne, kámo, co ti zlomí ta větev. Dobrý. Dobrý. Dobrý, dobrý. Dobrý. Drž to, ať se neuplave, já tam jdu. Nenechám, ty jsi tam nechal. Já už nemůžu. Pojď sem.